Je to jako film, ve kterém sám hraješ. A sám si vybereš, jak dopadne. Jaký film? Jakýkoliv chceš. Gangsterky, dramata, party, romantické komedie. Romantické komedie. Blbečku. A my jdeme kam? Na historický LARP. O velké francouzské revoluci. LARPy se hrají na místech, která se díky jejich tématu. Třeba v kavárnách nebo v klubech. Čau. Ahoj. To jsou naši spoluhráči. Každý si vybere nějakou roli do LARPu, který se právě hraje. Teď to máme třeba mladý revolucionář, nebo voják, nebo šlechtic, nebo vězeň. Dík. Hej, tak jsem šlechtic Sinclair, který pátrá po svojí ženě. Jo, no to si přečti. Tam zjistíš, jaká ta tvoje postava vlastně je. Co chce v životě a tak, co chce dosáhnout, jakou má povahu. Jako kdybys byl herec a dostaneš svou velkou roli. Já se ale žádnej scénář učit nebudu. Já jsem si nezapamatoval ani básničku na základce. Ale žádný nemusíš. LARP nemá žádný scénář, prostě se chováš tak, jak si myslíš, že by se choval šlechtic Sinclair. Co je? Vidějte revolucionáře! Víme, že tam jsou! Messie Sinclair, musíme ho vydat gardě. Prosím, ne pane, nedělejte to. Co mám dělat? Ty rozhodni. Já co když něco pokazím? LARP nejde zkazit, prostě si představ, že jsi ten šlechtic a něco řekni. Já nejsem herec. Oni taky ne. Tak co bude? Vyhoďte ho ven! Pane Sinclair, když je ušetříte, já vám řeknu, kde je vaše žena. Hej, hej, to chci. Ten chlap zůstane tady, holota. Zapálíme hospodu! No tak s tím jdi k čertu! Revolucionáři bojují za správnou věc! Díky, pane. To bylo skvělý. Jak to bude dál? Já nevím, to zjistíš, když budeš hrát dál. V LARPu máš možnost příběh skončit jakkoliv. A po dvou, po třech hodinách je po všem. Pojď, stávej. A šlechtic, nechceš jít s náma na pivo? Běž. Já... Tak běž, no. LARP je něco nového, neobvyklého. Můžeš sám zažít všechno, co si viděl jen ve filmu. A je to taky způsob, jak potkat nové a zajímavé lidi. Mezi LARPery jsou doktoři, inženýři, právníci, umělci. A se všemi tě spojí to, že jste spolu prožili něco výjimečného. A taky je to ideální místo, kam vzít někoho na první rande. Thank you.